údaj vždycky je pak mladší. Právě, že nejde jít do hodnosti. Pane starosto, velitel Marínka, výsledky 8013 na soukromě provedení soutěže v požárním sportu. Děkuju. Na našení velice poho. Poho. Nejdřív já promluvím pod tobem Jirka, tak vás tady vítám na dnešního první soutěží. Kamaráde, hej, dělaj zapisovatele. Tak jim to řekni, jestli nechci. Budeš dělat zapisovatele, nebo jak to? Teď mi budem losovat, tak si napíšeš, jak budou, já to mám, nebo jinak ti budem hlásit. No. Jo. Tak. Si chlapík prvně, nevím, jak to Jirka. Už já ji vyhodím, vidíš, jo. A útoky budou jak? Útoky budou potřebovat. Taky, no. Tak, jak by to no, sice děti budou... Víš co, bude to kvůli tomu chlapu, který nikoli vodě zastaví se v tom a museli tak vyštět. Tak uděláme, ženský děti, že jo? Je nám to jasný, že? Chcete ještě něco vyštět? Nahlas to, jo? Sedm, Tryžďár. Starší, jo? Tryžďár starší. Nahlásit to? Můžete tady zrovna... Místo dvojka. Sedm. Babice, vrátě, jo? Ano, ano, děkuji. Takže ho půjčeme od vás. To je ten zadní, jo? No. Hazej, hazej, hazej! Pojď, pojď! Pěkně! Hoď to, hoď to, hoď to, před sebe! Pojď, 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 pojď! Utíkej, utíkej! Ty mi nestresuj, prosím tě! Bude u nás doma tahat, no! Pojď, Janí, pojď! Youtuber.
Jdeme. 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 J
dobře, dobře, pojď, pojď, pojď. Pohoda, pohoda, nádhera. Co připravují, že to je zároveň.